Drazí přátelé, že kolegyně, vážení kolegové, zase vítám na 25. jednání zastupitelstva městského obvodu Hošťálkovice. A dneska se nám to opět sešlo, že máme tři omluvenky. Omluven je pan inženýr Kučka, a pan inženýr Beňovič a Honza Tomšík. Takže si dovolím sednu a přistoupíme hned k jednání. Takže čili je nás tady šest, nadpoloviční většina, jsme usnášení schopní. Za zapisovatele dnešního zápisu pověřuji pana tajemníka inženýra Josefa Hekla a za dávám návrh na ověřovatele dnešního zápisu, a to bych poprosil paní Pavlinu Vojtkovou a Ondřeje Sikoru. Souhlasy přijímají, takže kdo je tedy pro? Děkuji. Takže usnesení zastupitelstva městského obvodu Hošťálkovice určuje za ověřovatele zápisu 25. jednání zastupitelstva městského obvodu Hošťálkovice paní Pavlinu Vojtkovou a pana bakaláře Sikoru. Takže děkuji. Ověřovateli zápisu z 24. jednání zastupitelstva městského obvodu Hošťálkovice byli paní Kamila Mazurová a pan Jan Tomšik. Já to předávám ověřovatelce. Souhlasíme. Dobře, děkuji. Pan Tomšik je tedy omluven, takže si dovoluji navrhnout usnesení. Zastupitelstvo městského obvodu Hošťálkovice schvaluje zápis 24. jednání zastupitelstva městského obvodu Hošťálkovice ze dne 18.12.2017. Kdo je pro? Děkuji vám. Tak a nyní se dostáváme k bodu programu. Bod číslo 2, návrh programu zahájení jsme měli, bod číslo 2, schválení programu zasedání zastupitelstva městského obvodu, bod číslo 3, zpráva o činnosti orgánů obvodu starosty, bod číslo 4, kontrola plnění usnesení, bod číslo 5, odměna neuvolněnému členu zastupitelstva, bod číslo 6, organizační záležitosti, bod číslo 7, připomínky a dotazy členů zastupitelstva, 8 různé, 9 závěr. Máte někdo něco k programu, chcete doplnit? Ne, dobře, děkuji. Takže usnesení zastupitelstva městského obvodu Hošťálkovice schvaluje předložený program 25. jednání zastupitelstva městského obvodu. Kdo je pro? Děkuji. Takže tímto programem se budeme řídit. Tak, dostáváme se k bodu číslo 3. Zpráva o činnosti orgánů obvodu starosty za období 19.12.2017 až 9.2.2018. Já zase tady mám klasicky připravený nějaké data, s kým jsem kdy jednal. Samozřejmě bych chtěl se poděkovat za spolupráci s místostarosty, kde jsme se zase, jako už tradičně teďka, každé druhé pondělí scházeli. Děkuji teda za jejich věcné připomínky. Tady bych chtěl změnit akorát, že jsme objednali nové osvětlení, takže tam byly nějaké schůzky ohledně toho osvětlení v kulturním domě. Ty osvětlení jste mohli vidět na našem obecním plese. Pak jsme pořešili traktor, náš John Deere, kdy jsme teďka koupili pluh. Takže kolem toho taky byly nějaké jednání. Pluh jsme využili zatím jenom párkrát, ale díky bohu za to, že zase ta zima není taková extra. Takže funguje to, jsme rádi. S panem Uhlířem ohledně místní komunikace Broskoňové jsme se setkali, s paní Uhlářovou a panem Krejčím ohledně cyklostezky. Pak tady máme dále body v dnešním programu ohledně rozlužky. Tady jsme právě řešili právě celý ten proces, to bylo téměř celý rok, už se to řešilo. A z dalších jednání bych ještě zmínil, že jsem se setkal s panem náměstkem primátorem, panem Rigrem, ohledně financování dešťové kanalizace a následné opravy ulici Broskuňové. Tam to vypadá zatím
dobře. Samozřejmě už se psali nějaké žádosti na město a takhle, nemáme nic oficiálně, ale dopředu to teďka mohu zmínit, že to vypadá, že určitě něco málo z toho nám zafinancují a kolik, to se uvidí. Tady možná spíš tabulka nebo informace, co se právě řeší, tak teďka konečně taky samozřejmě proběhly jednání ohledně rekonstrukce hasičárny, takže jsem rád, že se konečně po všech peripetích podařilo vypsat výběrové řízení. Těch výběrových řízení tam máme teďka vypsaných kromě hasičárny vícero, jednak na projektovou dokumentaci na inženýrské sítě plus cestu na ulici Petřkovické, je to hned, jak se přijíždí do Hošťálkovic vedle pana Kukučky. A další výběrové řízení, teďka to jde mimo nás, ale vypisuje se na městě a je to na pasport dešťové kanalizace na pátou etapu. Tady u toho ještě bych chtěl vůbec u těch výběrových řízení poděkovat panu tajemníkovi, který taky svou aktivitou v tomhle tom přispěl k velmi promptnímu řešení a vypsání a takhle, takže tímto děkuju. Další info, co připravujeme, tak to už jsem zmiňoval, to je to financování realizace části ulice Broskoňové. Tento týden, zítra, kolem poledne by měly být síta a branky do kulturního domu. V neděli jsem tady měl schůzku s projektantem ohledně profesionálního ozvučení sál kulturního domu. Takže to je tady nějaké vybavení. Samozřejmě ještě bychom chtěli tady vybavit za náma nějakýma výstavníma skříňma, aby to trošku tady vypadalo. Takže to je tak do budoucna. Ohledně toho tady už taky byl se podívat stolař, takže taky jsme řešili co a jak. Projektové dokumentace připravujeme na parkoviště ubytovky, tady už projektovku máme. Nyní řešíme povolovačky pro stavební řízení. Další je tady na rozšíření kulturního domu parkoviště, kdy se tady vyčistilo to okolí a teďka se řeší výškové zaměření a příprava teda té projektové dokumentace. Projektovka na cyklotrail u vyhlídky, tady dneska jsem měl aktuálně jednání, takže máte nějaké rychlé dokumenty na stole teďka čerstvé, takže klidně se můžeme na to i nějak podívat, nebo už jsem tady zaznamenal jeden podnět, že třeba by to mohlo být asfaltové, takže potom třeba si dáme nějaký čas a sesbírám vaše podněty a pak zase se sejdu s panem projektantem a ty naše připomínky mu nějakým způsobem dáme vědomí, aby je zakomponoval. Tady mi ještě dal dneska nějaké obrázky právě, jak to už bylo asi bude vypadat, takže ty naše dva otanky budou rozšířené o horolezeckou stěnu. Tady by měla být horolezecká stěna a jsou tu nějaké prvky, dva nějaké mostíky. Je otázka, jestli tam musí být oba dva, to říkám, to je potom na nějakou širší diskuzi. Menší okruh pro děti a větší okruh, samozřejmě jsou tady nějaké nerovnosti, protože tady jdou spát, takže se to využije, že tam je nějaký svah. Jo, tak to je zatím takový návrh, taková nějaká studie a pak jak my si z těch připomínek potom řekneme co a jak, tak on to zapracuje, udělá z toho relevantní projekt. Dneska jsme se na stavebním bavili, že teda nebude muset být nějaké složité stavební řízení, tam bude stačit jenom územní souhlas, takže by to mohlo být relativně rychlo a myslím si, že o prázdninách je reálné, aby děti už si tady jezdili na kole a lidi mohli odpočívat. Jsou ještě nějaké obrázky. Jestli vás teda k tomu něco napadá, nebo když už teďka jsem otevřel tady to téma. Jestli... Když možná, jestli bychom mohli vystavit tady ty... Jo, já vám to pošlu, určitě. Samozřejmě. Se třeba domluvila.
Já vám veškeré věci pošlu samozřejmě všem, ať máte. Já to říkám, žhavá aktualita teďka, takže jsem to ještě narychlo zakomponoval, vypohloval, vytiskl, ať je máte taky nad čím doma přemýšlet. Takže to je cyklotrail a co tam ještě, jo a ohledně cyklostezky z Třebovic do Kamenného na Bobrovníky, tak tam jsme se domlouvali, protože tam jsem měl taky právě s tím panem Krejčím zkusku, že to uděláme teda na dvě etapy, protože teďka už je zaprojektovaná etapa od bývalého svazárnu dolů a kdybychom chtěli tam ještě zakomponovat teďka rychle tu, co nám Financial Fund měnilo ty pozemky, tak to bychom asi zdrželi víceméně na další rok. Takže jsme se domluvili, že uděláme první etapu, ta by byla teda od toho svazárnu dolů a mezi tím, než město ještě, protože oni nemají ještě smlouvy dořešené a další věci, jsou tam nějaké připomínkové řízení, takže až město si to dořeší s Financial Fund, tak potom by se dodělala ta druhá etapa, ta přímo, co se měnily ty pozemky pod hřištěm. Takže tím pádem bychom to takhle mohli zrychlit. No a poslední projekt je projekt Zóny 30, to má město takovou strategii, že právě v těch obytných zónách by měla být třicítka. U nás v Hošťálkovicích máme takovou disproporci, protože vrch Hošťálkovic již tu třicítku má dlouhodobě, spodek Hošťálkovic má ještě čtyřicítku a někde je dokonce zákaz vjezdu na 2,5 tuny, někde na 3,5 tuny, takže tady ten projekt Zóny 30 bude komplexně sjednocovat, ať ty Hošťálkovice jsou jednotné komplexně, ať to je pojmuto. A samozřejmě prosil jsem toho člověka, který to připravuje, aby nám zakreslil i nějaké možné stání parkoviště, aby opravdu bylo kde parkovat, takže on samozřejmě jsme to projížděli tady v Hošťálkovice, on si to značil, takže připraví nějaký návrh, my bychom ještě teďka někdy, možná z kraje března, se měli potkat nad tím návrhem, který připraví a potom já bych chtěl svolat hlavně spodek Hošťálkovic nebo lidi, aby přišli a řekli si, jestli opravdu tamto parkovišťátko chtějí, nebo to vyhrazené stání, aby to nebylo tak, že my tam něco nakreslíme a pak ve finále ti lidi budou nespokojeni, takže aby, když budeme mít nějaký návrh, takže to budeme chtít s těmi lidmi projednat zase někdy možná v dubnu, nevím, jestli přímo na samostatném zastupitelstvu, ale můžeme to svolat jako takové pracovní jednání, nebo nazvat to jednání veřejné obce s občany, jo, takže ohledně tady toho. Takže z mojej strany asi všechno, já teda dávám slovo vám. Ptejte se, na co chcete. Jak říkal Donutil, na co chci vám odpovědět. Já jsem měl, ta valná hromada nějaká, co to bylo, Eurovalu, ano. Co se jednalo? Ano. Valná hromada, ten Euroregion Silesia, to je vlastně kdyby celý, kdyby téměř moravskoslezský region, samozřejmě s příhraničím Polska, a my jsme do toho zakomponovaní jako skrze město, ale tím, že to bylo, a nás v tom Euroregionu zastupuje vždycky někdo jako z města. A teďka byla kdyby 20 let od založení toho Euroregionu, takže oni pozvali i všechny vlastně starosty v rámci celé Ostravy, takže tam se spíš, nebo ten, a bylo to takové jako slavnostní. A jo, samozřejmě my se chválili, kolik dostali, kdo z jakých fondů z Evropské unie nějaké peníze, a takže víceméně ten Euroregion Silesia je kvůli tomu, aby se dokázalo z Evropské unie dotáhnout nějaká kačka nebo takhle z prostředí nějakých těch eurofondů. Takže nás jako městských obvodů, ne že by se to netýkalo, ale tam vždycky každý starosta z těch samostatných obcí má kdyby jeden hlas a Ostrava má taky jeden hlas.
Jo, ale tím, že my jsme jako 23 městských obvodů, tak na tu výroční valnou hromadu jsme byli jako pozvaní i všichni jako zastupci tady toho. No, mohli jsme aspoň i trošku nakoupnout pokličku toho, co oni vlastně řeší. A je to právě ty fondy a takové věci. Ozduší se tam neřeší, to tak? No, ovzduší nebylo tématem, to bohužel. Ne, to je to opravdu ten Eurogen spíš na získávání dotací a nějakých těch projektů, spíš pro ty samostatné jako obce, jako, myslím si, že to až tak není pro ty velké města, jako, protože oni mají svoje vesměs v rámci obory na městě, kde oni z evropských fakt tahají jinde. Ano. Já bych se chtěla zeptat jako na ten dům zahradkářů. Děkuju. Tady jsme měli jednání přímo na tom úřadu pro zastupování státu ve věcí majetkových s panem Tošenovským a ta situace je teďka taková, že se dělal nové ohodnocení, které ještě zatím neznáme, protože my to řešíme i společně s Krpolem, tak tam to měli o něco dřív, jim to ohodnotili. A nás tam informoval, že bohužel ta cena šla asi o třetinu nahoru, takže můžeme čekat, že i ty Hošťálkovice budou ohodnoceny nějak výš. Nicméně bude se připravovat aukce, protože přímým prodejem to nemůže ten stát odprodat kvůli nějakých zákonů v minulosti, to šlo, dneska už to bohužel nejde, takže tím pádem chcou to zprocesovat tak, aby se tam dostalo hlavně to město, aby to odkoupilo. Ta vůle na městě je, nebo byla do té doby, než to přišlo to aktuální ocenění. Teďka právě my čekáme, až budeme mít nové čísla, aktuální data a chceme jít hned za náměstkem panem Babincem a pořešit to právě zase s těma patřičnýma zainteresovanými lidmi, kteří nám to předslíbili a ta vůle opravdu na tom městě byla. Takže já věřím, že když ta cena se zvedla, takže pořád to bude platit, že do toho nehodí vidle, protože je teda zájem ze strany toho města to dotáhnout už do finále, protože asi 5 takových zahradkářů se v minulosti podařilo udělat. No a nám tam visí my, to Krpole a ještě Poruba nějaký objekt. Takže a ten proces celý, takže takhle, abych to ještě jednou zopakoval a nastínil, takže teďka čekáme na ohodnocení, jakmile budeme mít ohodnocení, my jdeme za náměstkama se starostou, s Tomášem Bytiskem, aby si to v orgánech města zprocesovat, to znamená, že to musí schválit rada, pak i zastupitelstvo a ještě oni tam musí, protože to bude akce, takže když teďka zhruba, jo, neberte mě jako dogmaticky, bylo a nevím, by celé 9 odhad za, jo, protože tam bylo víc čísel, 11 prodejní cena, 7 tržní a 2,7 nebo 8 nebo 9 bylo pro nás jako pro, buď pro tu složku samotnou nebo pro město nebo takhle, to znamená, že by to bylo třetinu, takže to jsou nějaké 4 miliony, dejme tomu, a samozřejmě tím, že to je aukce, může se tam přihlásit nějaký špekulant, toho prostě nelze, já jsem tlačil na toho pana ředitele Tošenovského, jestli by to šlo nějak odfiltrovat, tak prostě žádné zákony toho neumožňují, bychom někoho diskriminovali a samozřejmě to je špatně. Takže ta soutěž je otevřená volna, čili může tam prostě být kdokoliv, takže my musíme i na to městě tlačit na to, ať oni si neřeknou přesně tu částku, za kterou to bude ohodnoceno, třeba ty 4 miliony, ale ať tam je ještě třeba 4,5 nebo 5 milionů, ať můžou eventuálně i přihazovat. Jo, takže tam ještě hrozí i tady toto. Něco teďka podobného vlastně se stalo, kdy se ve Frenštátě prodávaly ty skokanské mozky, taky město o to mělo zájem, ale jenom se tam objevil další subjekt, no a prostě je přeplatil, že. A tomu se chceme nějakým způsobem vyhnout, no tak doufejme, že to všechno klapne, ale těžko říct. No. Takže ta aukce by měla být zhruba někdy kolem 5. 6. měsíce vypsaná, protože teďka oni chcou ještě dát čas i tomu městu, ať stihnou to všechno s
schválit ty finance v těch orgánech města, aby to město nebylo tlačeno někým, a ještě ten pan Tušenovský byl strašně ochotný, že by ty patřičné úředníky jim vysvětlil přesně, jak to funguje, aby tam nebyly nějaké zbytečné procesní chyby, aby opravdu to město to vyhrálo na plné čáře. Tak uvidíme, no tak teďka nám nezbývá, než věřit, no, protože to v našich rukách není, bohužel. Tolik se zahrádkařem, jinak příští neděli mají zahrádkaři schůzi výroční, kde teda jsem dostal pozvánku a ještě vypadá, že teda prodlouží svou činnost, že teda by zůstali ještě nějak aktivní. No. Tak, takže jestli máte ještě někdo něco, co vás zajímá, pane. Pokud tedy ne, tak já si dovolím navrhnout usnesení. Zastupitelstvo městského obvodu Hošťákovice bere na vědomí informace o činnosti orgánů obvodu starosty v období od 19.12.2017 až 19.2.2018. Kdo je tedy pro? Děkuju. Dostáváme se k bodu číslo 4, kontrola plnění usnesení. Tady bych poprosil pana tajemníka inženýra Zufary. Tento číslo usnesení 191.12. To je to usnesení, které se týká ještě rekanalizace té pasportizace. Jak jste slyšeli, tak město skvěděně se připravovalo na nějakou pátou etapu. Já tenhle bod zůstává pořád ještě v plnění zatím. Asi je to konečně stanovisko, co se mi vyjde. Bod 195.17.z, to je otázka Kozlůvky, tam v podstatě dnešním dnem by měl být jeden z bodů, který se týká vlastně těch smluv darovacích, takže ten bod vlastně 3b by se měl vlastně zase splnit, zůstane plnění jenom bod 3a, který v podstatě bude ta projektová dokumentace, takže vypíšeme výběrové řízení, tak aby se tam zpracovalo vlastně hotovení té realizace cesty, takže to bude následovat. Takže to zůstane v plnění. Takže další bod, to jsou body z minulého zastupitelstva, 267.24.0, projednalo záměr, to bylo stáhnutí toho prodeje pozemku 1946, bylo oznámeno městu, tak bylo splněno. 268.24.0, to bylo rozhodnutí o prodeji pozemku panu Karlu Bibasovi, splněno. 269.24.0, to byl záměr prodeje pozemku 1935.14, to jsou ty pozemky, vlastně to se neschválilo, s tím, že vlastně v současné době vypsáno výběrové řízení na projektovou dokumentaci, na zhotovení vlastně kanalizace a cesty, která by v podstatě k těm pozemkům potom patřila, tak aby jsme vlastně navýšili hodnotu celkově a lidé neměli potom následně problémy, až to budeme parcelovat a prodávat ve stavu těch rodinných domů. 270.24.z, to jsou projednalo vyšší odměn, bylo schváleno, splněno. 271.24.z, změna statutu sociálního fondu, splněno. 272.24.z, výpisový plán pro mateřskou školu, splněno, zasláno škole. 273.24.z, návrh dodatku zařizovací listiny, splněno. V podstatě já v současné době připravuju, dá se říct, novou přizovací listinu, kterou bych chtěl aktualizovat do těch 17 dodatků, tak abychom v podstatě začali vlastně, jak se říká, s čistým štítem, měli jednu přizovačku a potom budeme následně zase dodatkama. Jako, chtěl bych to připravit tak, aby jsme to buď to na dubnové nebo černé zastupitelstvo projednali. 274.24.0 projednalo záměr výkupu prodeje pozemku 1831/1, 1838/2, 1839 splněno. Jsme se na nich přitali na nebo. 274.24.z návrh rozpočtu mateřské školy bylo splněno, zasláno mateřské školy. Děkuji vám za pozornost. Děkuji. Já bych jenom ještě doplnil
ty první dvě věci, které nám tam vždycky historicky visí v plnění, čili ta dešťová kanalizace, tak to jsem již zmiňoval, že se to procesuje na městě, takže tady konečně by mohlo dojít k tomu pasportu. Samozřejmě to jsou věci, které nejdou vidět, ale zbavili bychom se tady toho bodu. Je tam právě úkol informovat zastupitelstvo městského obvodu, takže informuji, že ano, že to vypadá na dobré cestě, teda téměř po roce, kdy to město teda by to mělo dotáhnout do finále. A ten poslední, ten druhý bod, který máme pořád v plnění, to je Kozlůvka. Dostaneme se k tomu ještě, a jak říkal pan tajemník, tak tím pádem dneska smažeme bod 3b a víte, že v minulosti těch bodů tam bylo více a postupně jsme umazovali, až teďka nám zůstane poslední bod a to je zrealizovat výběrové řízení a celou novou rekonstrukci té Kozlůvky, takže to už bude takové to pozitivní. Takže otvírám diskuzi ke kontrole plnění, máte-li něco? Dobře, děkuji. Takže návrh usnesení je zastupitelstvo městského obvodu Hošťálkovice bere na vědomí informaci o plnění úkolů z předcházejících zastupitelstev městského obvodu Hošťálkovice a konstatuje, že v plnění zůstává usnesení číslo 191/12Z, 195/17Z, části 3A, 3B. Kdo je pro? Děkuji vám. Tak a teďka se dostáváme k bodu číslo 5. Tady máme bod číslo 5, mimořádná odměna za výkon funkce neuvolněného člena zastupitelstva. Od 1.1.2018 je novinka zákona o obcích, který umožňuje oficiálně dát zastupiteli odměnu za jeho mimořádný výkon a přínos obci. A vy víte, že žádný zastupitel ani starosta nemá žádné osobní ohodnocení, proto když jsem se na podzim dozvěděl o této možnosti, tak že bude od nového roku možnost dát nějakému zastupiteli odměnu, tak jsem to na naší společné radě navrhl, protože jsem tady viděl opravdu mimořádný a příkladný přístup. A tento zákon samozřejmě má své podmínky, kdy to musí být schváleno jako samostatný bod, to máme. A samozřejmě musí to být v usnesení uvedeno, a musí být uvedeno, kdo je odměněn, proč je odměněn, včetně důvodové zprávy, což mě samozřejmě docela i rozhodlo, protože tady v kontextu toho, že za chvilku zase budeme mít jiný bod, kde budeme řešit naše dlužníky a pokud se jedná o soukromou osobu, tak my ty dlužníky nesmíme uvádět. Samozřejmě něco jiného je právnický subjekt. A tady naopak, když řešíme takové věci, tak my toho člověka musíme zavlet téměř do nás. Prostě na mě to působí, že někdy ty zákony chrání podvodníky a poctiví bohužel mají smůlu. Nicméně to my nevyřešíme. A já teda, abych se dostal konkrétně k té mimořádné odměně, tak v návaznosti na ten paragraf 76 zákona o obcích, tedy předkládám tento návrh za mimořádný a příkladný přístup při přípravě rozpočtu městského obvodu Hošťálkovice na roky 2017 a 2018. A tento návrh se jedná našemu místostarostovi inženýru Radimovi Beňovičovi. A jedná se o práci vykonanou v minulosti, jak jsem říkal, je to v roce 2016-2017, kdy nad rámec svých kompetencí, hlavně při absenci naší účetní, připravil rozpočet na rok 2017
a na letošní rok, kdy na podzim víceméně zaučoval naši novou šikovnu paní účetní, Radim připravil hezké excelovské tabulky s provázanými plíkami, takže nám zde poskytl i určité svoje know-how, takže určitě tady za toto si zaslouží nějakou tu odměnu. Ta částka je symbolická, protože se jedná o hrubou sumu, z které samozřejmě budou strženy patřičné daně. Je to částka 10 000, to taky musí zaznít podle toho zákona, takže tady tímto otvírám diskuzi a dávám tento návrh. Jestli máte někdo něco k tomu? Dobře, tak děkuji, tak tímto uzavírám diskuzi a dávám návrh na usnesení. Zastupitelstvo městského obvodu Bošťálkovice projednal návrh na poskytnutí mimořádné odměny pro neuvolněného člena zastupitelstva místostarostu inženýra Radima Beňoviče ve výši 10 000 za mimořádný a příkladný přístup při přípravě rozpočtu městského obvodu Bošťálkovice na roky 2017 a 2018. Schvaluje poskytnutí mimořádné odměny pro neuvolněného člena zastupitelstva místostarostu inženýra Radima Beňoviče ve výši 10 000 za mimořádný a příkladný přístup při přípravě rozpočtu městského obvodu Bošťálkovice na roky 2017 a 2018 a ukládá finančnímu úseku zajistit vyplacení mimořádné odměny pro neuvolněného člena zastupitelstva místostarostu inženýra Radima Beňoviče ve výši 10 000. Kdo je pro? Děkuji vám. Bod číslo 6, organizační záležitosti 6a, přijetí daru pozemků parcela číslo 1475/5, 1475/2, 2117/5 a podílu pozemků na parcele 1475/1, 1475/6 v katastru Hošťálkovice a schválení návrhu darovacích smluv. Jednoduše řečeno, jedná se o místní komunikaci Kozlůvka, která je na těchto již řečených pozemcích. My jsme tam museli rozdělit některé pozemky, protože když tam byl geodet, tak samozřejmě zjistil, že trošku už neodpovídají ploty posunutí, takže nechtěli jsme už to nějakým způsobem komplikovat, ploty zůstanou tak, jak jsou, čímž se zaměřil aktuální stav a na základě toho tam právě došlo k tomu rozdělení některých pozemků, takže ten proces byl takový trošku složitější, bylo i tam nějaké ty majetkoprávní vztahy, dědické řízení, které trvalo strašně dlouho a takhle, takže teďka jsme ve fázi, kdy už máme veškeré souhlasy od všech a víceméně můžeme jenom schválit tu darovací smlouvu těch dílů a těch pozemků, které nám ti dotyční chtějí svěřit. Čili máte-li k tomu nějaký dotaz? Děkuji. Takže tento letitý proces a stará záležitost by se mohla teda podařit dotáhnout do finále, čili návrh na usnesení zastupitelstvo městského obvodu Hošťálkovice projednalo záměr přijetí daru pozemku parcely číslo 1475/5, trvalý právní porost o výměře 338 m2, parcela číslo 1475/2, trvalý právní porost o výměře 71 m2, parcela číslo 2117/5, ostatní plocha o výměře 62 m2, podílu 1/12 z pozemku parcely číslo 1475/1, trvalý právní porost o výměře 50 m2 a 1/12 z parcely číslo 1475/6, trvalý právní porost o výměře 1 metru, vše v katastru Hošťálkovice. Současně projednal předložené návrhy darovacích smluv k výše uvedeným pozemkům. A za prvé schválilo záměr přijetí daru pozemku parcela číslo 1475/5, trvalý trávní porost o výměře 338 m2, parcela číslo 1475/2, trvalý trávní porost o výměře 71 m2, parcela číslo 2117/5, ostatní plocha o výměře 62 m2, podílu 1/12 z pozemku parcele číslo 1475/1, trvalý trávní porost o výměře 50 m2 a 1/12 z parcele
2014/75/6, trvalý trávní porost po výměře 1 metru, vše v katastru Hošťálkovice. A za druhé, schválilo následující návrhy darovacích smluv, které budou uzavřeny s paní Magdou Dubcovou na podíl 24 z pozemku parcely číslo 1475/5, s paní Dagmar Jurčišinovou na podíl 1/4 z pozemku parcely 1475/5, s panem inženýrem Milanem Porubou na podíl 1/12 z pozemku parcely číslo 1475/5, 1475/1 a 1475/6, s Robertem Sikorou na podíl 1/4 z pozemku parcely číslo 1475/5, s paní Věrou Šlachtovou na podíl 1/8 z pozemku parcely číslo 1475/5, s panem Danielem a paní Karlou Machalovou na podíl 1/8 z pozemku parcela číslo 1475/5, s panem Valtrem a paní Anou Šramkovou na podíl 1/8 pozemku parcela číslo 1475/5 a s paní Martinou Svobodovou pozemku parcela číslo 1475/2 a 2117/5 vše v katastru Hošťálkovice. Kdo je pro? Děkuju vám. Tak. A ještě tady máme dodatek. Ukládá samozřejmě zažádat o předchozí souhlas Rady města Ostravy k nabytí nemovitosti, přijetí daru k pozemkům parcela 1475/5, trvalý travní porost, parcela 1475/2, trvalý travní porost, parcela 2117/5, ostatní plocha a podíl 1/12 z pozemkům parcela 1475/1, trvalý travní porost, a 1/12 z parcely 1475/6, trvalý travní porost, vše v katastrálním území Hošťálkovice prostřednictvím magistrátu města Ostravy, útvaru hlavního architekta a stavebního řádu, a po udělení tohoto předchozího souhlasu Rady města doplnit smlouvu o doložku platnosti právního úkonu a předložit všem stranám k podpisu. A samozřejmě zmocňuje starostu městského obvodu Hošťálkovice k podpisu předmětných darovacích smluv po udělení předchozího souhlasu Rady města. Tak, děkuji, takže to bylo takové retorické cvičení. A máme tady organizační záležitosti, dále 6b, odpis nedobytných pohledávek. To už jsem trošku předeslal. První pohledávka je u firmy HHP Projekt SRO, kdy tato firma, nebo pohledávka u této firmy nám vznikla jako penál za nedodání projektové dokumentace. Celá tato záležitost byla řešena soudní cestou, byl vydán platební příkaz, avšak k úhradu do dnešního dne bohužel nedošlo. A tato společnost byla prověřena v centrální evidenci exekucí a bylo zjištěno, že je zde registrováno 10 platných exekucí z let 2013 až 2017, a z tohoto důvodu je patrné, že vymáhání této pohledávky soudní cestou by přineslo akorát další zbytečné náklady a výsledek by byl nejistý. Druhá pohledávka je na bytovou jednotku A1 ulice Prudka 147, která vznikla jako dluh na nájemném a poskytnutých službách. A vzniklý dluh byl s nájemníkem této bytové jednotky projednáván prostřednictvím pracovníka úseku sociálního a bytového v květnu 2015. Dluh vznikl v letech 2009 až 2010 a tento nájemní vztah byl ukončen v roce 2012. Bohužel s tímto nájemníkem taky bylo těžké pořízení. Byla tady nějaká snaha, že by splacel 100 až 200 měsíčně, protože byl v evidenci úřadu práce a tak dále. Nepochodilo se a zase bylo zjištěno v centrální evidenci exekucí, že je na tohoto dlužníka, kterého nemůžeme jmenovat,
registrováno 14 platných exekucí z let 2013 až 2017. Proto opět je patrné, že vymáhání této pohledávky by bylo nedobytné a z důvodu nedobytnosti a nehospodárného řešení celé této záležitosti navrhujeme tuto pohledávku odepsat. Čili otvírám teďka diskuzi, chcete-li se na něco zeptat, máte možnost. Jaký to byl projekt u toho HHP projektu? Tam se jednalo právě o pasport dešťové kanalizace a ta firma potom nějak údajně neměla nějaké technické záležitosti nebo nevím, kamery nebo co oni tam, čím oni to dělají a nevím opravdu přesně jako detaily, jo? Nechtěl bych mást, ale vím, že to bylo právě tady toto, že se jednalo a oni to nedodali. Tak samozřejmě byla podepsána smlouva na dodávku a takhle, ale prostě to neproběhlo, bylo to někdy, já nevím, v roce 2011 nebo kdy. No, takže ta věc je delšího data, je to už stará záležitost, ale tím, že ona nám tady visí a víceméně, nebo obě dvě ty věci, jo, jsou samozřejmě záležitosti, které jsou už 5-6 let, možná díl staré, ale prostě bohužel musíme teďka už po těch letech s tím něco udělat. No. A tady u těch dvou věcí je zřejmé s tím, že tam jsou ty exekuce na oba dva tyto subjekty, tak prostě, že asi není žádná jiná možnost. Jo, tam s tou... Kolik vás stala žalba na toho Vorana, že tak víme, kolik nás ty počáteční náklady a v podstatě to není nový čísle, takže jestli to znavýší na 30-40 z rozpočtu, to je podle mě světa úplně neekonomické, protože na těch lidech si v podstatě vůbec nevím. Jo, tady to jsou částky přesně tak nám znovu. Máme různé kalkulanty v životě, kteří takhle kalkulují a v podstatě mají na to hrčku, že jako říkám 14 exekucí na někoho nebo jako 10. Tam prostě moc možností už není. No. Samozřejmě je možnost, jak to naznačil pan tajemník, že bychom to teda zase dali znova právníkovi, jak to prověří s exekutorem, ale to právě, jak jsme řešili teďka pana Turke, vlastně v tom minulém roce, tak to stojí všechno kolem 30 až 50 tisíc, takže to bychom zase dali. A jo, samozřejmě my to musíme první zaplatit a pak se to vymáhá zpětně potom dlužníkovi, ale když už není co kde brát, že už tam je tolik exekucí, tak bohužel tam už to je víceméně asi pase, takže by bylo to z toho důvodu nehospodárné, kdybychom to zase dali dalším právníkovi a víme už dopředu, že z toho nic nebude, no. O to se jedná. Máte ještě něco? Dobře, děkuji. Takže si dovolím se usnesení. Zastupitelstvo městského obvodu Ošťálkovice projednalo návrh na odpis pohledávky statutárního města Ostravy městského obvodu Ošťálkovice a to ve výši 44 688 korun za společnosti HHP Projekt SRO a 31 969 korun za nájemné a služby v bytové jednotce A1 na ulici Prudka 147. Schvaluje návrh na odpis pohledávek statutárního města Ostravy městského obvodu Ošťálkovice a to ve výši 44 688 korun za společnosti HHP Projekt SRO a 31 969 korun za nájemné a služby v bytové jednotce A1 na ulici Prudka 147 a ukládá finančnímu úseku provést odpis těchto pohledávek v účetnictví statutárního města Ostravy městského obvodu Ošťálkovice. Kdo je pro? Děkuji vám. Bod 6c. Přijetí darů základní a mateřské školy Ostrava Ošťálkovice příspěvková organizace. Tady se jedná, že na základě darovacích smluv naše základní škola obdržela od Ostravské univerzity v rámci projektu Nové přístupy k využití ICT ve výuce přírodovědných předmětů v základních školách, dva kusy notebooků s příslušenstvím, CD licenci k softwaru pro základní školy,
a soubor movitého majetku v celkové hodnotě 136 859 korun a po té době udržitelnosti teďka oni to víceméně nám už darujou, takže je to jenom o to, aby bychom to přijali a samozřejmě škola to zůstane. Takže máte-li k tomu něco? Dobře, děkuji. Takže návrh usnesení zastupitelstvo městského obvodu Hošťálkovice projednal poskytnutí daru základní škole mateřské škole Ostrava Hošťálkovice příspěvková organizace výhledy 210/14 725/28 Ostrava Hošťálkovice jako obdarovaný od Ostravské univerzity, pardon, od Ostravské univerzity IČ 61 98 89 87 se sídlem Dvořáková 7 701 03 Ostrava jako dárce, a to na základě darovacích smluv v celkové výši 136 859 korun, tak to 12 960 korun za dva kusy notebooků s příslušenstvím, 29 475 korun za CD licenci k softwaru pro základní školy a 94 424 korun za soubor movitého majetku. A zastupitelstvo městského obvodu schvaluje přijetí poskytnutého daru základní a mateřské škole Ostrava Hošťálkovice příspěvková organizace výhledy 210/14 Ostrava Hošťálkovice jako obdarovaný od Ostravské univerzity se sídlem Dvořákova 7 701/03 Ostrava jako dárce, a to na základě darovacích smluv v celkové výši 136 859 korun a ukládá provést zavedení tohoto majetku do účetnictví základní školy a mateřské školy Ostrava Hošťálkovice příspěvková organizace. Kdo je pro? Děkuji vám. Tak, to jsme vyčerpali naše hlavní body. Dostáváme se k bodu číslo 7, připomínky a dotazy členů zastupitelstva. Takže tímto otvírám diskuzi. Máte-li do něco? Pokud tedy ne, tak se posuneme k různým. A tady si dovolím zase ukázat nějakou tabulku seznam plánovaných akcí v městském obvodu Hošťálkovice 2018. A co se týče obecních akcí, tak 10.3. budeme tady pořádat v kulturním domě v sále vítání občanků. Máme 14 dětí za loňský rok. A dále 23.4. bude další zastupitelstvo městského obvodu, a pak 28. až 29. května budou velkoobjemové kontejnery na tradičních místech, 18.6. zastupitelstvo, 23.6. Hošťálkovická pouť a další věci, myslím si, že zase včas se dozvíte. A tady je ještě termíny zastupitelstvech. A naše zastupitelstvo nás čekají ještě tři, v pondělí teda 23.4., 18.6. a 17.9. bude poslední před volbami. A tady to nic. A ještě abych nezapomněl, tak bych chtěl poděkovat zase za ty poslední akce, které jsme pořádali jako obec. Jednak to byl silvestrovský punč. Děkuji všem za pomoc i za účast. Samozřejmě děkuji za dětský maškarní ples, třetí obecní ples a školní ples. Opět všem organizátorům i všem zúčastněným. Myslím si, že to byly všechno krásné akce, které se nám podařily s velkým závazkem do příštího roku, protože myslím si, že jsme nastavili všude velké laťky. Vždycky nejhorší je ji potom udržet nebo ještě překonat, takže máme nad čím přemýšlet. A jenom bych chtěl zmínit, že na radě jsme se rozhodli, protože jsme měli 5 potenciálních zájemců o realizaci Hošťálkovické pouti, takže teda jsme to přidělili pro letošní rok spolku rodičů při základní a mateřské škole, kdy jsme si ještě řekli, že letos slavíme 80 let výročí školy, takže by to bylo i takové krásné symbolické, že i škola by si něco mohla přivydělat pro své děti. Takže jsme i domluveni s panem ředitelem, že děti vystoupí i k
tomuto výročí na Tepouti. Pak oni budou mít někdy 13.10. tuším svoji besídku, ale už na Tepouti si udělají svoji generálku, takže ten spolek rodičů bude realizovat tu letošní pouť. To je z mojí strany asi tím pádem vše, jestli opravdu ještě někdo nemáte nic, co by vás napadlo. Takže já vám děkuju samozřejmě vám všem za spolupráci. Jsem rád, že to takhle funguje, že i promptně řešíme ty věci, samozřejmě mimo zastupitelstvo v rámci rady, že si voláme, komunikujeme, takže to je důležité. A tímto ještě jednou moc díky za spolupráci a přeji hezký zbytek zimy. Naschledanou.